Počkejte, pane Novotný, nemůžete jít udržet i dospělá. Pokud se tedy nechcete chovat jako ten únosce. Jsi vůbec psycholog. Co mluvíte jako psychopat? Prosím tě, chovej se slušně. Schoval slušně. Teď já jedu, ahoj. Zítra zavolám, jo? Naschle. Počkej, ty pustíš. Ale, tak pane doktore, pozvejte se. Děkuji. Udělám vám kávu? To bude hodná, děkuji. Dobře, dáš si kávu? Já jsem si do věn. Jo, maminka, naše. Co to? Sedni si, sklini se. No. Pan doktor to s tebou vše probere. A to jako průkazku? Tohle bude hrozný oprus. Nic horšího jsem nikdy nedělala. Ty zbulela, ségra? Ne, já nebrečím. To vykládej někomu jinému. Já mám oči úplně stejně oteklý, když řvu. Tak co se stalo? Nic, co by bylo potřeba řešit. Já takhle řvu jedině kvůli chlapům, i když za to teda vůbec nestojí. Ten tvůj za to stál? Ty asi moc nerozumíš tomu, když někdo řekne, že něco nechce řešit, že? Proto je lepší se nezamilovat. Žádný blbeček za pláč nestojí. Hele, ale není to fotr toho dítěte, že ne? Ten, kvůli kterému si řvala. Já spěchám do baru, musím zpívat. A fakt, jak říkám, není potřeba nic řešit. Ty jsi celá já. Hraješ si na drsňačku a přitom bys potřebovala pomazlit. Fotr se na nás slušně podepsal. Jo. Je to marný. Je to marný. Je to marný. Čau. Přijdu se na tebe s tátou podívat. No to ne teda. Já vás tam nechci. Nebo teda tebe klidně, ale fotra ne. Čau. Ségra, ty seš boží. Čau. Tak jsem ho konečně sehnal. Nezlobte se na mě, paní ředitelko, ale... Oni mě vydírají. Kdo vás vydírá? Je to mezi náma. Tobě nikdo nic slibovat nebude, ty kryso. Počkejte, Lubore. Ano, je to jenom mezi náma. Jindřich Polák. Ví o mojí přítelkyni a chce to říct manželce, když mu nepůjdu na ruku. A co má tenhle ten elitní právník společný SZO? Alberta.